Takže znovu všechny zdravím u dalšího otvírání Pokémon balíčku. Dneska tady máme speciální Pokémon Go edici z Radiant Eevee. A 8 Pokémon má pekama. Trošku jsem si to tady otevřel, trošku jakože dá se říct agresivněji, protože jsem absolutně nevěděl, odkud se to otvírá. Takže jsem si k tomu udělal takovouhle cestu. Stejnak to nejde. Stejnak to někde dře. Mám to venku. Tak, co tu máme, je nádherná nová podložka, kterou si takhle otevřem. Ale tak, ta je dobrá. Dívejte, nádherná nová podložka podmyš, opravdu obrovská, nebo podmyš jako hrací podložka, ale já ji budu používat podmyš, takže takhle si to tu nachystáme a jdem se vrhnout na to. Tak, máme tady teda speciální promo kartu. Tak, máme tady speciální promo kartu z Radiant Eevee, jak můžete vidět. Krásná, krásná kartička. Mám rád Eevee, takže to je prostě splněný sen. Tak, potom tu máme takovýhle krásný žetonek. Nebo máme prostě takovouhle krásnou odznáček, žetonek, nebo jak tomu mám říct, nevím. Takže tak, si postavíme tady někde, takhle. Ne, nebude držet. Dobře, a máme tady 8 Pokémon Go balíčků. Jako upřímně, z těchto těch Pokémon Go balíčků bych chtěl otevřít jedno, to je Flying Pikachu. Už mám Surfing Pikachu, tak bych to chtěl ještě Flying Pikachu. A můžeme se vrhnout rovnou na věc. Tak, máme tady první balíček. Nevím teď, jaký je ten kartrik, takže budeme typovat, že to jsou zase 4. A jsou to 4, jak můžete vidět. Trošku přiblížím. Tak. Máme tady temnou energii, Blanche, Pokémon Go trenéra, Kamu před inkubátor item, Larvitar, Alolan Rattata, Spinarak, Pikachu, Wimpod, Reverse Holo Bibarel a Mewtwo. Toho mám, toho přesně mám. Ale nevadí, je to Mewtwo Včko, nádherná karta, krásná, ale možná vypadá i líp, jak ta, co mám, to je dobré. Takže hned první balíček a padne nám Mewtwo, kterého už bohužel mám, ale to nevadí, je to Včko pořád, počítá se to. Takže kodisko 1, 2, 3, 4, karty dopředu a máme tady psychickou energii, Sparka, trenéra Chansey, Pokémon, Steelix, Alolan Rattata, Wimpod, Pikachu, Squirtle, Bidoof, Reverse Holo Snorlax. What the... Máme tady gold kartu, lidi. Máme tady gold kartu, Egg Inkubátor. Ty kráso, tak teď jsem otevřel ty jediné 2 balíčky bez tak, kde byly dobré karty a zbylých 6 balíčků bude nic. Do prkna, tyhle 2 balíčky po sobě a takové dobré karty, 1, 2, 3, 4, zatím to vypadá velice slušně, ale bohužel obávám se, že naše štěstí právě vyprchalo, takže Ivysaur, Spark, Chansey, Aipom, Meltan, Squirtle, Tranquil, Charmander, Galispot, Reverse Holo a Holo Tyranitar. No, obávám se, že jsme vypotřebovali naše štěstí, ale nezoufám. 1, 2, 3, 4, jako upřímně už jenom ten zlatý inkubátor a Mewtwo je docela jako slušné. Tak, máme tady Xatu, Pokémon, Kandelat, Supporter, Slowbro, Squirtle, Meltan, Baidu, Magikarp, Bidoof, Reverse Holo Ivysaur a Snorlax Holo. Obávám se, že opravdu naše štěstí už vyprchalo. Rádia i vydáme taky k ním. Tak. Raz, dva, tři, čtyři. Tak, máme tady elektrickou energii. Vartoutl. Pokéstop. Steelix. Tranquil. Charmander. Tak jsem vzal víc. Pokémon. Eevee. Natu. Ambipom. Reverzolo Spinarak. Oh, shoot! Sylveon. Holo Sylveon. Woo! Nice. Ale tak jako... To je... Je to evoluce Eevee. Pro mě vítězství. I to se počítá. Krásná karta. Tak. Raz, dva, tři, čtyři karty dopředu. Tak, začínáme. Psychická energie. Ivysaur. Pokéstop. Unezufant. Charmander. Aipom. Bulbasaur. Bidoof. Magikarp. Levezolo Kalispot. Už po druhé. A další Mewtwo! Ty... No tak, to mi nemůžete udělat. Druhý Mewtwo, už třetí. Ty vole, já se na to vykašlu. Proč? Raz, dva, tři, čtyři. Dopředu. Tak, máme tady kamennou energii. Pokéstop další. Slowbro. Supertr, Chansey, Spinarak, Pikachu, Wimpod. Bidoof, Bulbasaur, Reversolo Onix a Venusaur. Holo Venusaur. Takže mám tady v těch basicách mám celou evoluci Bulbasaura. Pecka. A poslední balíček. Obávám se, že už nebude žádný jako úplně super, ale... Dvakrát Mewtwo a zlatý inkubátor, myslím, je docela hodně slušný ten výdělek. Takže Chansey, Steelix, Xatu, Eevee, Natu, Ambipom, Alolan Rattata, Larvitar, Reverse Holo Rattata a Tyranitar Holo. No, takže k dnešnímu otevírání máme zlatou kartu, dvakrát Mewtwo. Což je fakt mega vtipný. Pro mě vzácnou Sylveon Holo. A tady tuhletu promo kartičku Radiant Eevee. Já myslím, že dnešní otevíračka byla naprosto dokonalá. Ten egg inkubátor, to je fakt jako gold. To je, myslím, moje druhá gold kartička a třetí Mewtwo. Proč to nemůže být aspoň Mewtwo a Mew? Ale nevadí. Děkuji, že jste se dívali na tuhletu otevíračku a uvidíme se nejspíš u další, která bude nejspíš za další měsíc. Takže děkuji moc, že jste se dívali a zatím ahoj.